Dále. Dobrý den, Divale. Dobrý den, pane návladní. Tak co pak mi dnes přinášíte? Je tady pár spisů, nějaká stížnost. A? Nějaké žaloby, jako obvykle. Příjemný den, pane návladní, kdybyste mě potřeboval. Já vím, tak zazvoním. No, tak se na to podíváme. Ale ne. Četník nezná slitování, už zase... Tak rychle, pane. Ať sem okamžitě přijde četník Laburburax. Já vím, pane. Včerejší datum. Hokynář Navoár se dopustil přestupku dvojnásobné urážky veřejného orgánu vylepením pobuřujícího plakátu. Četník Laburburax, pane návladní. Tak vy, četníku, neznáte slitování. Každou chvíli někdo urazí vaši důstojnost. Soud ustavičně projednává vaše případy. Já kdypak to mám... Včera bylo vyneseno 12 trestních výroků pro urážku veřejné moci při výkonu služby. Předevčírem 19. 147 dní vězení za 48 hodin. Ano, pane návladní. Nezdá se vám to trochu přehnané na naší lokalitu o 3000 obyvatel? A co je za tohle, co vyvedl ten hokynář? Dovolil si vyvěsit ve výkladní skříni své živnosti nápis provedený písmeny z vící 20 až 22 cm a znevažující stav, k němuž mám tu čest náležet. Jaký nápis? Pobuřující. Stálo tam. Pozor, pozor. Jedinečná příležitost. 3 uleželí žandáři za 2 sů. A to je vám podobné. To nevíte, že se u nás odjakživa říká uzenáčům žandáři? Je to krajová tradice. A to je všechno? Dovoluji si podotknout, že důstojnost... Vy se tím vážně cítíte dotčen ve své důstojnosti? Vyzýváte soud, aby strestal nevinnou slovní hříčku, která může pobavit na nejvýš tak děti nebo slabomyslné? Cože? Já? Je hodnopolitování, smím-li se tak vyjádřit, že chorobný sklon naší národní povahy tropit si žerty z tradice posvěcené obětmi mnoha generací statečných ochránců Pane zákona... Pane Bože, k čemu ta velká slova? Obávám se, že máte sklon podléhat přehnané nedůtklivosti, která by se snadno mohla stát fixní ideou. Naše obyvatelstvo přece plně respektuje veřejnou moc a ve volbách odevzdává své hlasy, jak se sluší a patří. Ale přece Měli bychom dobře hospodařit s chválihodnými vlastnostmi našich občanů. Pojďte se. Přivřít kapánek oči, když je to třeba. Zacpěte si trochu uši, když o nic nejde. Dovolte, pane návladníka. Vyvarujme se zneužívání autority a nerozsevejme zárodky nespokojenosti a símě neklidu. Porozuměl jste mi, četníku? Porozuměl, pane návladní. To jsem rád. Tak můžete jít. A nezapomeňte, že i dobrý četník může zůstat člověkem. Děkuji, pane. Ale je to kruté vidět, jak se popřává sluchu různým nezodpovědným živlům. Ještě jednou, četníku Laburburaxi, a pomstím se za všechny vaše nevinné oběti. A co to máme dál? Byla ukradena ovce, no tak vida. Konečně zábavnější případ. Tak, vyřízeno. Naštěstí je tu pro dnešek poslední spis. Tak co pak to máme? Urážka činitele pořádku při výkonu služby. Ne. Četník Laburburax proti baronovi Laparád. Cože? Troufá si už i na barona a navíc to vypadá vážně. Prosím, pane návladní. Divale, půjdete okamžitě na Plazdarm do kavárny na rohu a tam vyhledáte barona Laparád. Ano, pane. Řekněte mu, že ho prosím, aby mě okamžitě navštívil ve velmi naléhavé záležitosti a pospěšte si. Jistě, pane. Pošlete mi sem četníka Laburburaxe. Ano, pane. Kdyby se o téhle historce dozvěděl některý místní dopisovatel, vymáchali by nás v novinách tak, že by se z toho naše městečko 20 let nevzpamatovalo. Četník Laburburax. Tak vy, četníku, vznášíte žalobu proti baronu Laparádovi. Ano, pane návladní. A co vám proved? Použil vůči mě výrazu naprosto nepřiměřeného stejnokroji, který mám tu čest oblékat. Podle protokolu vás prohlásil, že jste blbec. Službám, pane.
Víte to jistě? Je to popsáno v mém hlášení. A jistě, jistě, ale znám váš sklon podezírat kdekoho z neúcty k vaší osobě a k vašemu služebnímu postavení. A znám také pana barona. A ptám se, jaký zběh událostí mohl dohnat muže tak mírného a jemného, zosobnění těch nejušlechtilejších společenských způsobů a vybraného chování k takovému výroku. Blbec, nemýlím se? Ano, pane, blbec. Pan baron Laparard, pane. Výborně, ať vstoupí. Můžete jít, četníku. Za okamžik vás zavolám. Prosím, pane. Přeji vám dobrého dne, pane návladní. Pojďte dál, barone, vítám vás. To je nadělení, co říkáte. Máte pravdu, co jste nám to provedl, pane barone. Od kdy vy napadáte veřejnou moc? Ani mi nemluvte. Tak je to pravda. Bohužel. Nazval jste četníka Laburburaxe blbcem. Blbcem, pane návladní. A požehnej. To jste si vzal na svědomí škaredou záležitost, barone. Moc škaredou. Vypadá to se mnou špatně. Špatně? To je slabé slovo. 6 dní až 3 měsíce. 3 měsíce? Vězení? Přesně tak. Jsem zneúctěn. Ještě není vše ztraceno. Na to, abyste si například prohnal hlavou kulku, budete mít vždycky dost času. Postupujme po pořádku. Nejprve se posaďte na tuto lavici hanby. Spravedlnost by se neměla vysmívat svým obětem. Nejdřív mi, barone, musíte zevrubně vylíčit svůj nepředložený čin. Musíme zjistit, jak tuhý život má ten netvor pro případ, že bych se rozhodl udusit ho v jeho vlastní šťávě. Děkuji vám, předrahý přítel. Klid, klid, já poslouchám. No, obývám, jak jistě víte, skromný zámeček v předpolí tohoto půvabného městečka, kde mám tu čest být do jisté míry znám. Jako vzácný ochránce a dobrodinec. To je až příliš laskavé. Každoročně věnuji městu jeden růžový keř. To ano. Rovněž jsem dal restaurovat zvonici zdejšího kostela a přispívám na udržování obecní stříkačky. Nezapomeňte na futrál pro bombardon městské kapely. Pouhé maličkosti. Dovoluji si je připomínat jen jako případné polehčující okolnosti, stejně jako svou neochvějnou oddanost zásadám, kterými se řídí a spravuje naše Francouzská republika. K věci, barone, k věci. Jistě, jistě. Tak tedy někdy před týdnem jsem podle svého ustáleného zvyku šel povzbudit své zažívací orgány malou procházkou na čerstvém vzduchu, jako obvykle jsem sebou vzal Anatola. Anatola? To je můj pes. A ten mrňavý anglický ratlík, co vypadá jako černá řetkvička. Ten, pane návladní. Rostomilé zvířátko, v neděli odpoledne ho také vodíváte na koncerty do městského sadu, že? Ano, ano, prosím, pane návladní, to je on, tak jste k němu ovšem příliš laskav. Je to docela obyčejný pejsek. Nicméně jsem k němu velice přilnul, a to z řady důvodů. Především už nejsme nejmladší, ani on, ani já. Dále jsme oba staří mládenci, oba přiměřeně inteligentní, oba máme rádi společnost. Kromě toho se jako všichni dvorové jeho plemene a pohlaví, jak bych to vyjádřil, rád zastaví tu uzítky, tu upadníku. A jelikož já osobně trpím zánětem močového měchýře, stává se, že při společných vycházkách staneme dle libosti na příslušných místech tak často a tak dlouho, jak cítíme potřebu, aniž bychom se museli obávat, že budeme jeden druhému k smíchu nebo na obtíž. Nebudí to pozornost a prospívá to našemu zdraví. Ostatně na těchto principech tolerance se zakládají pravé a hluboké vztahy mezi bytostmi. Nemyslíte, pane návladní? Ovšem, že nemyslím, totiž myslím. Ano, naopak, pokračujte. Bylo kolem 8 hodiny raní. Kráčel jsem na zdař Bůh, saje plnými doušky čirý ozon z venkovských lánů, velebě vděčně Hospodina, že stvořil přírodu tak krásnou a mne hodna tu krásu vnímat. Za mnou cupal Anatol a také on vychutnával svěží lahodnost onoho jitra. Naslouchal jsem líbeznému cinkání zvonku, který jsem z bezpečnostních důvodů upevnil na jeho obojek. Občas jsem na okamžik stanul, abych si odpočal a nabral dech. Idylický obrázek. Tu jsem v dálce nad oceánem dozrávajícího obilí, jehož hladinu lehce čeřil
nosil vánek, spatřil bojovně vstyčenou lesklou přílbu četníka Laburburaxe. Pochopil jsem, že náhoda tomu chce, abychom si toho jitra stanuli tváří v tvář, a v duchu jsem jí blahořečil. Pane návladní, jsem prostý člověk a mám čisté svědomí. Spatřit poránu poctivého muže zákona je mi upřímným potěšením. Krásně řečeno. Chystal jsem se tedy již vyslat četníkovi vstříc přání dobrého jitra a stálého zdraví, když tu k mému úžasu se proměnil ve strohou úřední osobu, která zaujala vojenský postoj, vyjmula z kapsy stejnokroje zápisník a pravila: pes budiš voděn na vodítku, tak zní policejní předpis. Jelikož tomu tak ve vašem případě není, sepíši s vámi protokol. Všem protokol. Posuďte sám, pane návraní, pejsek jako pěst způsobný, mírný, kultivovaný, neublíží ani kuřeti. A policejní předpis. Jistě, předpis je předpis, to se nedá nic dělat. Ale je třeba ho aplikovat s jistými ohledy. Ano. Je nesporné, že takový psík, jako je váš, dobře živený a vedený k mírnosti, nemůže být totožnován s nějakým zanedbaným nebo toulavým psem, že, kterého má předpis na mysli. Ano, ano, ano. Přesně taková slova pronesl pan starosta, když se mu pospíšil vylíčit svou nehodu. Ano. Byl tím případem velice zneklidněn. Ano. Vyslovil domněnku, že četník neprojevil dostatek taktu. Nicméně mě propustil s tím, abych napříště až do vyřešení této aféry vodil Anatola na vodítku a vyhnul se tak případně dalším komplikacím. Byl toho názoru, že postačí 2-3 dny, než četníka obešle, aby mu pošeptal několik slov. Doufám, že jste se podle tohoto rozumného doporučení zachoval. Zajisté, pane návladní. Dobře jste učinil. Zakoupil jsem za frank 50 vodítko a Anatola jsem na ně upoutal. Zdál se tím zaskočen, ba řekl bych dokonce pokořen. Děkuji, pane návladní, hledal jsem to slovo, ano, hluboce pokořen. Dosáhl již věku, kdy se změny návyku nesou těžce. Vodítko způsobilo v jeho životě naprostý převrat. Od toho okamžiku, když se přestal cítit svobodným, mě odmítal doprovázet. Zapřel se všemi čtyřmi do země a marně jsem se mu pokoušel domlouvat. Omlouvat se s odvoláním na zásah vyšší moci. Bezvýsledně jsem apeloval na jeho velkodušnost a marné byly i snahy vyvolat v něm představu zneklidňující siluety strážníka Laburburaxe. Zůstal hluchý ke všem mým vývodům. Pouze zuřivě kroutil hlavou, chtěl tím naznačit, že je mravou bezúhonných a nehodlá mít co dočinění s policií. Blahoslavená prostota čistého svědomí. Až předevčírem. Byli jsme na procházce v lese. Já napřed, on za mnou, táhnout se každý za jeden konec vodítka takovým způsobem, že by nikdo nepoznal, kdo z nás vede toho druhého. Řeknu vám, pane návladní, život k nevydržení. A tu jsem v záhybu lesní pěšinky zčista jasna opět stanul tváří v tvář četníka Laburburaxe. Starosta mě informoval, prohlásil ten dobrý muž, že váš pes má právo na svobodu pohybu. Výborně, zvolal jsem a schýbil se, abych Anatola uvolnil, ale v tom četník zvolal: a přes toho máte na vodítku, sepíšu s vámi protokol. Ne. Ano. Když jsem uslyšel ten nečekaný výrok, zmocnila se mě s prominutím jistá veselost. Četník se zamračil a prohlásil, že znevažují veřejnou autoritu. Ano, to znávám. Pokočil jsem rameny, četník se rozhodlil, oponoval jsem. Ne. Přikázal mi mlčet takovým tónem, který odsuzuji jako neslušný. Tu jsem ztratil rozvahu, otočil se k té úřední osobě zády a pronesl výrok, který nepřivádí na tuto lavici a který zůstane do konce mých dnů trpkou skvrnou mého života. Totiž ono... Četníku, vy jste blbec. Bůh s vámi, příteli. Při svém prvním pokusu o zhodnocení tohoto orgánu veřejné moci jste neměl šťastnou ruku. Ze srdce rád bych dal 100 franků z vlastní kapsy, kdybyste takhle nadal četníkovi Legrandovi nebo strážmistru Petardovi. S těmito orgány se dá diskutovat, ale s četníkem Laburburaxem. U něho samotné jméno dává tušit neblahost celé jeho existence. Ale bez vás přeci nemůže nic. Já nemohu nic bez něho. Jsme, milý barone, oba v jeho rukou, vy i já. Oh.
Mám z něho větší strach, než on ze mne. No což, zohluboka dýchat. Pokusím se najít způsob, jak vás vyrvat ze spáru toho fanatika pořádku. Díky. Četníku! Četník Laburburax! Jistě, přistupte blíže a promluvíme si jako přátelé. Bohužel se potvrdilo, že vaše žaloba je oprávněná. Pan baron Laparade se vůči vám v skutku provinil jistou, řekněme, nezdrženlivostí. Prohlásil, že jsem blbec, pane. Ano, to souhlasí. Pan baron je z toho také celý zoufalý. Opravdu jsem. Požádal mne proto, abych vám vyslovil hluboké politování a já tak činím upřímně z celého srdce. Stávaje se tak před vámi obhájcem jeho pře, která, jak doufám, je už tímto prohlášením napůl vyhrána. Ale dovolte, pane návladní. No, uvažujte trochu. Zajisté nepopřete, že pan baron Laparade je jednou z nejváženějších osobností vašeho rajonu. Muž vybraného chování, úcty k veřejným institucím, přítel pořádku a jeho strážců, který si váží vaší osoby neméně než vaší šarže. Ovšem a jak? Který by vám byl hluboce vděčen. Až do hrobu. Kdybyste projevili jistou míru soucitu a s ohledem na jeho bezúhonnou minulost dal souhlas, a aby se na jeho provinění zapomnělo vzhledem k výčitkám svědomí. Díky nimž je nepochybně v brzku bohatě odčiní. Nuže? Ptáte se jistě na můj názor. Tedy já se připojuji k suplice tohoto bezúhonného muže a občana. Tak mějte trochu slitování, kulcinál. Ani Bůh nežádá hříšníkovu smrt. Nýbrž pokání. Odvolejte žalobu. Vykonáte akt dobré vůle a uchráníte naše městečko od třesu veřejného skandálu, který by proti sobě k zármutku všech bezúhonných občanů postavil dvě nejváženější osobnosti, tedy vás, četníku, a pana barona Laparáda. Tak už krucinál něco řekněte. Tak tedy dobrá, odpovím vám takto. Řekl jste, že jsem blbec, pane barone? Ano nebo ne? Ano. A myslel jste si to? Proboha, ne. Ani na okamžik přísahám. Přísaháte? Čestné slovo. Tím hůř. Ten člověk nemá srdce. Podívejte se, pane četníku, to přece nemůže být vaše poslední slovo. Chtěl byste pro jeden jediný nepředložený výrok, kterého lituji především já sám, způsobit bezesné stáří člověku, jenž se pyšní životem bez jediné poskvrnky a otrávit mu zbytek života zápisem do trestního rejstříku? Četníku, mohli byste zůstat netečný k bolesti tak nepředstírané? Pohleďte, jak se před vámi pokořil. Není to pro vás dokonalá satisfakce. Nechtějte se mstít. Moment. A co kdybych já o něm řekl, že je blbec? Poslušte si. Nazvěte mě, jak se vám zamane. Jen to nežeňte k soudu. Pohleďte. Jste přeci otcem rodiny. Jste obtížen odpovědností a povinnostmi. Aniž bych byl zastáncem sociálních hnutí, odvažuji se vyslovit myšlenku, že stát neoceňuje vždy dosti velkoryse zásluhy těch, kteří mu slouží. Vím, že vám není vždy do zpěvu. Dejme tomu, že rozumné odškodné ve výši, dejme tomu, 150 až 200 franků by... Barone, to je šílenství. Co jste to řekl? Řekl jsem, že malé odškodné ve výši 200 a že 250 franků... Pokus o podplácení veřejného činitele a ve službě. Podávám žalobu. A je to. Co je? Paragraf 179. Sazba 3 až 9 měsíců. 9 měsíců vězení? 9 měsíců vězení? Četníku, dejte si na mě pozor! Jen račte pokračovat. Barone, zadržte. Už toho mám pokrk. Však vy poznáte, čeho jsem schopen. Já vás... Vyhrožování činiteli veřejné moci při výkonu služební povinnosti. Paragraf 224. To už přesahuje veškerou míru. Tak dost, pánové. Žádám o klid.
Četníku, jste v právu. Skutková podstata byla naplněna. Přijímám žalobu a vyvodím patřičné důsledky. Jak si to mám vysvětlit? Děkuji, pane. Mohu teď odejít? Jistě, jistě. Jen ještě, máte seřízené hodinky? Ano, pane. Je 12:06. Nejdou vám špatně? To v žádném případě, pane. Nařídil jsem si je podle hodin v kasárnách. V tom případě vás nelze omluvit. Již před 6 minutami jste měl být podle vnitřního řádu četnictva ve služební přílbě a opasku. Skutečnost, že se v tak pokročilou hodinu prezentujete ve stavu mírně řečeno nedbalém v úřední síni, zakládá skutkovou podstatu přestupku porušování platných služebních předpisů a prokazuje váš nedostatek respektu k důstojnosti místa, jehož ochrana vám byla svěřena zákonem. Pane návladí, já vám... Musím okamžitě napsat hlášení. A kde mám ten formulář? Tak tedy. Stížnost na chování četníka Laburburaxe, který se se zřejmými provokativními úmysly dostavil do prostor soudního dvora v nedostatečném úboru. No, jen pojďte blíž, četníku. Toto hlášení osobně doručíte veliteli četnictva. Rozumíte? Jsem zde proto, abych plnil vaše rozkazy, pane. Dopis bude doručen. No, to doufám. Nicméně, dovoluji si upozornit pana návladního, že za zmíněný přestupek je sazba 30 dnů vězení. Naslouchám vám s politováním. Rovněž si dovoluji pana návladního upozornit při vší úctě, že své vlasti a živitelce sloužím oddaně již 26 let a že si kladu za čest, že moje služební knížka je dosud neposkvrněna a potupa, která jí hrozí na sklonku kariéry, je krutější než utržit pár facek na veřejném místě. Plně vás chápu. Mohu snad pro vás něco udělat? Domníval jsem se, že by snad akt vznešené velkodušnosti... Kam míříte? Mluvíte za sebe? Domníval jsem se, že můj přestupek není tak závažný, abych se nemohl dovolat jistých ohledů. Neříkám, že ne. Ale vzpomeňte, co se praví v písmu. Napřed výjmy mrvu z oka svého. Znáte to? K službám, pane návladní. Pokud četník nezná slitování, jak by je mohl znát soudce? K tomu bych rád dodal, že... Nic nedodávejte. Prosím. Tady je protokol ve věci pana barona Laparáda, doplněný o 2 nové přečiny podle paragrafu 117 a 224. Račte nahlédnout do spisu a podepište žalobu. Prosím, tady je pero. Já... Tady ovšem... Pane, četník nezná slitování, ale ví, co je velkorysost, že? Opravdu? Toho ctí. Co to děláte, četníku? Z úcty k šedinám tohoto bezúhonného občana, tedy pana barona, likviduji svou žalobu. To je vaše věc. Barone, finita la comedia. Teď se můžete v klidu vrátit do kavárny. Četníku, vy jste roztrhal tu žalobu? Ano, pane. Četníku, vy odvoláváte svou žalobu? Ano, pane. Četníku, vy jste blbec. Cože? Borec, proba, přeřekl jsem se. Chtěl jsem říci, četníku, vy jste ale borec.